Hankou Čakánkovou jsem se seznámila v jedné online skupině na Facebooku a není to tak dávno. A okamžitě na mě dýchla její veselost, energie, které mě úplně uchvátily. Takže jsem velmi rychle využila možnosti vlastně koučovací hodiny na zkoušku a to nemohlo dopadnout jinak, než jsme se domluvili koučování i dál. A Hanka je teda mou koučkou asi 2 měsíce a přestože vlastně byly letní měsíce, kdy se všechno těžko dělá, plánuje, tak díky ní fakt postupuji ve svých cílech, protože hlavu mám plnou různých nápadů a fakt cíle mám docela velké a s Hankou se mi daří rozkouskovat toho slona, naplánovat si to. Hanča výborně navede svými otázky a připomínkami na to vlastně, že si sama určím, co je vlastně pro mě priorita, co mám dělat a tak. Tak to je jedna věc, ve které využívám haničtinných služeb a další musím říct, že vlastně jsem u ní začala brát i lekce angličtiny a opět je to poprvé, co se necítím jako hloupě na hodinách angličtiny, kdy se na ty hodiny i docela těším a užívám si to. Takže Haničku doporučuji i jako koučku, i jako lektorku angličtiny.